Případ z Meruňkového sadu. V červenci roku 2015 na Jižní Moravě v kraji pod Pálavou se muž za volantem malého bagru probíjel rozmáčeným Meruňkovým sadem, který zpustošili rekordní přívalové deště. Když hloubil základy pro novou kůlnu, narazil mezi kořeny staré Meruňky na něco neuvěřitelného. Byly to bělostné lidské žeberní kosti a vedle nich potrhaný černý igelitový pytel. Uvnitř pytle se skrýval starý zápisník, který vypadal jako účetní kniha a svazky bankovek. Forenzní analýza odhalila, že obětí byla 27letá Silva Jurková, která v červenci roku 1995 údajně zmizela i s penězi z místního zájmového spolku. Všichni si celá ta léta mysleli, že s balíkem peněz utekla a začala nový život. Ve skutečnosti však nikdy neopustila sad, ani o krok. Proč musela 20 let ležet v zemi falešně obviněná? Příběh toho dne právě začíná. 15. července 2015 byl Meruňkový sad Petra Dvořáka na Znojemsku po noční bouřce jedno velké bahniště. Majitel sadu Petr Dvořák už od časného rána seděl v kabině bagru a startoval motor. Za hlasitého řevu stroje se lžíce začala zakusovat do mokré hlíny na místě budoucí kůlny. Z hromady hlíny trčely silné propletené kořeny meruněk. Dvořák pohnul pákou a zabořil lžíci ještě hlouběji. V tom se ozvalo ostré skřípnutí, jako když kov narazí na kámen. Sakra, šutr, zamumlal si pro sebe a stroj zastavil. Slezl z kabiny a rukou v rukavici začal hrubě odhrnovat bláto. Po několika pohybech se objevilo něco bílého a podlouhlého. Dvořák v tu chvíli zatajil dech. To nebyla zvířecí kost, byla to lidská žebra. Pane bože, vykřikl, zavrávoral a upadl na zadek. Z tváře se mu vytratila všechna barva. O hodinu později na místo dorazil major Kopecký, vedoucí týmu vyšetřování vražd. 48letý Kopecký v bílých polobotkách vstoupil za policejní pásku. Kořeny Meruňky pevně svíraly hrudní koš, jako by nechtěli tělo vydat. Do nosu ho udeřil těžký pach vlhké hlíny. Poručíku, kde je technik? Zeptal se Kopecký se svraštěným obočím. Jsou na cestě, majore. Cesta sem je hrozná, chvíli jim to potrvá, odpověděl poručík Beran a utíral si kapesníkem pod z krku. Kopecký si dřepl a pozorně si prohlížel kostru. Mezi spletí kořenů si všiml něčeho lesklého. Navlékl si rukavice a opatrně natáhl ruku. Z hlíny napůl vyčníval malý obdélníkový kovový předmět. Co to je? Kopecký z něj jemně setřel hlínu a odhalil stříbrnou barvu bez známek rzy. Bylo to pouzdro na zapalovač. Není to pouzdro na zapalovač, majore? Zeptal se Beran a naklonil se. Vypadá draze. Na to, jak je staré, je v dobrém stavu, poznamenal Kopecký a vložil pouzdro do sáčku na důkazy. Jeho pohled se znovu vrátil do jámy. Vedle kostry ležel černý igelitový chuchvalec. A tohle je zase co? Poručíku, podej mi lopatku. Kopecký opatrně odhrabal okolní hlínu. Objevil se několika vrství černý igelitový pytel. Pohřbený spolu s tělem? Beranův hlas mírně zesílil. Tohle není jen tak obyčejný pohřeb. Někdo chtěl něco skrýt, pronesl Kopecký a jeho pohled stvrdl. Ve 2 hodiny odpoledne ohledání skončilo a místo bylo zajištěno. Kopecký seděl ve výslechové místnosti naproti Petru Dvořákovi. Dvořák seděl na plastové židli a neustále si mnul obličej. Pane Dvořáku, dáte si vodu? Nabídl mu Kopecký papírový kelímek. Dvořák si kelímek vzal, ale nenapil se, jen se mu třásly ruce. Jak dlouho se staráte o ten sad? 25 let, odvětil Dvořák skřípavým hlasem. To už je pěkná doba. Od roku 1990. To znamená, že tu půdu znáte lépe než kdokoliv jiný. Kopecký se opřel o opěradlo a prohodil to jen tak mimochodem. Ne, já nic nevím, jen jsem kopal. Ani ve snu by mě nenapadlo, co je pod zemí, bránil se Dvořák a mával rukama. Uklidněte se, ještě jsem se vás na nic neptal. Kopecký si všiml Dvořákových těkajících zorniček. Dvořák polkl na prázdno. O 4 dny později přistála na Kopeckého stole zpráva z Ústavu soudního lékařství. Nasadil si brýle a začal číst. Doba úmrtí před 20 lety. Totožnost Silva Jurková. Kopecký zvedl hlavu. Poručíku, Silva Jurková, to je ten případ se zpronevěrou, ne? Ano, majore.
V červenci 1995 měla utéct s 500 000 korun z místního spolku, odpověděl Beran a prohrabával se spisy. Takže neutekla. Byla zavražděna a pohřbena. Kopecký udeřil pěstí do stolu. Takže to není případ pohřešované osoby, ale vraždy. Přesně tak. Musíme začít od nuly. Kopecký si z oddělení důkazů přinesl černý igelitový pytel. Zavanul z něj zatuchlý pach plísně. Když Kopecký rozbalil igelit, objevil se promočený a nabobtnalý svazek papírů. Byl to starý zápisník s nápisem Dlužníci. Když otočil stránku, uviděl perem psaná jména a čísla. Podívej se na tohle, to je záznam o půjčkách. Kopecký ukázal zápisník Beranovi. Hluboko uvnitř pytle byl i svazek mokrých bankovek. Ty peníze jsou tady, vykulil oči Beran. No právě. To znamená, že nebyla zabita kvůli penězům. Kopecký se podrbal na bradě. Ten parchant nepotřeboval ani peníze, ani tenhle zápisník. Chtěl jen, aby Silva Jurková zmizela. Druhý den ráno obdržel Kopecký doplňující zprávu z laboratoře. Promáčklina na lebce, zavražděna úderem tupým předmětem a také detailní analýza pouzdra na zapalovač. Na zadní straně jsou iniciály. A. D. Zamumlal Kopecký a díval se na fotografii. Myslíte, že je to jméno? Je to dost pravděpodobné. Vrah si ani nevšiml, že mu něco upadlo, když zahazoval hlínu. Kopecký vytáhl vyšetřovací spis z roku 1995. Jeho ruka se zastavila, když listoval zažloutlými papíry. Datum události 14. července 1995. Kopecký se podíval na kalendář na zdi. Dnes je červenec 2015. Ach, Kopecký si zhluboka povzdechl. Co se děje, majore? Zeptal se nechápavě Beran. Promlčecí lhůta. Vypršela v roce 2010. Ach, uniklo i Beranovi. Ve výslechové místnosti se rozhostilo těžké ticho. I kdyby vraha chytili, nemohli ho postavit před soud. Kopecký si zkousl ret. Vzpomněl si na tu ženu, která 20 let nespravedlivě ležela v chladné zemi. Zavolejte znovu Dvořáka, vstal Kopecký rázně od stolu. Nač ho volat, když už je to promlčené. To je jedno. I když toho parchanta nemůžeme potrestat, musíme očistit jméno paní Jurkové. Kopeckého oči tvrdě zasvítily. A já chci vědět, kdo je ten vrah, abych mohl klidně spát. O 2 dny později vstoupil Petr Dvořák znovu do výslechové místnosti. Když se schouleně posadil, jeho tvář byla ještě strhanější než předtím. Kopecký beze slova vytáhl spod stolu průhledný sáček s důkazem a položil ho na stůl. Byl to černý igelitový pytel od hlíny. Ach, Dvořák si zakryl ústa a vydal krátký výkřik. Zorničky se mu divoce rozkmitaly. Pane Dvořáku, tenhle pytel vám něco říká, že? Zeptal se Kopecký tichým, těžkým hlasem. Dvořák nedokázal odpovědět, jen se mu třásly rty. Z čela mu stékal studený pot. 20 let jste obdělával sad a opravdu jste nevěděl, že máte tohle pod nohama? Kopecký se naklonil dopředu a zatlačil na Dvořáka. Dvořákův pohled se nedokázal odtrhnout od pytle. Jeho hrubé ruce pevně sevřely stehna. 17. července 2015 dopoledne se Kopecký znovu vydal na Dvořákovu farmu. Auto, které řídil Beran, se kodrcalo po polní cestě a zastavilo na dvoře. Vlhký letní vzduch se jim nahrnul do vozu, jakmile otevřeli dveře. Petr Dvořák stál uprostřed dvora a brousil kosu. Pane Dvořáku, zavolal Kopecký. Dvořák pomalu zvedl hlavu. Zase vy? Odložil netečně kosu a sundal si rukavice. Musíme si ověřit ještě pár věcí. Nemáte náhodou nějaké záznamy z roku 1995? Zeptal se Kopecký a rozhlédl se kolem. Záznamy? Třeba účetní knihu, deník nebo knihu jízd. Dvořákovo obočí se zachvělo. Chvíli mlčel a přemýšlel, pak si odkašlal. Knihu jízd bych možná našel. Nerad vyhazuju věci. Měla by být někde v kůlně. To je dobře. Můžeme se na ní podívat? Dvořák beze slova vešel do schátralé kůlny. Mezi zaprášenými krabicemi vytáhl starý sešit. Na zažloutlém obalu bylo fixem neohrabaně napsáno 1995. Kopecký sešit převzal a rychle jim prolistoval. Datum, místo odjezdu, cíl a počet ujetých kilometrů byly pečlivě zaznamenány. Můžu si to na chvíli půjčit? Prosím. Dvořák krátce odpověděl a znovu se chopil kosy.
Po návratu na stanici Kopecký rozložil knihu jízd na stole. Beran si přisunul židli. Kopeckého prst našel datum 14. července 1995. 9:0 odjezd z domova. Odvoz S. Jurkové na nádraží do Znojma. Je to 32 km. Poručíku, kde je to nádraží? Myslí tím asi autobusové nádraží ve Znojmě. Z farmy je to tam a zpátky skoro 60 kilometrů, odpověděl Beran a rozložil mapu. Ale podívej se na tohle, je tu napsáno 32 km. Kopecký poklepal propiskou na číslo. Aha, to je jen polovina, naklonil hlavu Beran. Přesně tak, chybí skoro 30 kilometrů. Ten Dvořák lhal. Kopeckého oči zableskly. Silvu Jurkovou na nádraží neodvezl. Buď jel někam jinam, nebo zastavil cestou. V 15:0 seděl Dvořák opět ve výslechové místnosti. Kopecký mu beze slova posunul knihu jízd před nos. Pane Dvořáku, 14. července 1995 jste svou švagrovou odvezl na nádraží, že? Ano, to je pravda. Dvořák odpověděl klidně. Na nádraží a zpět je to přes 60 kilometrů, ale ve vaší knize jízd je napsáno 32. Kopecký se naklonil a podíval se Dvořákovi do očí. Kam se vypařilo těch zbylých 30 kilometrů? Dvořákovi zorničky se na okamžik zachvěly. Jeho hrubé prsty začaly nepravidelně klepat o hranu stolu. Aha, ano, teď si vzpomínám. Dvořák polkl a rychle promluvil. Než jsme jeli na nádraží, zastavil jsem se v zemědělských potřebách. Proto byla ta vzdálenost kratší. V zemědělských potřebách? Kde to je? Bylo to vedle starého družstva ve městě. Dnes už tam není. To je divné. Jste tak pečlivý člověk, proč jste si to nezapsal? V knize jízd o tom není ani zmínka. Kopecký listoval sešitem. Dvořák si pevně zkousl red. Je to už dávno, asi se mi to plete. Sám v tom mám zmatek. Jeho hlas slábl. Kopecký neodpověděl, jen na něj upřeně hleděl. Dvořák pohled nevydržel a odvrátil se. Toho dne pozdě odpoledne se Kopecký s Beranem vydali na výzvědy do vesnice. Na lavičce před domem seděl starosta Tichý a ovýval se. Byl to místní rodák, který znal všechno a všechny. Pane starosto, na něco bychom se chtěli zeptat. Vzpomínáte si na 14. červenec 1995? 1995? Člověče, to je přes 20 let, jak si to mám pamatovat? Zasmál se Tichý a podrbal se na hlavě. To je den, kdy zmizela Silva Jurková. Ten den, kdy se říkalo, že utekla s penězi ze spolku. Aha, ten den. Tichý se plácl do kolene. Na ten si pamatuju. Celá vesnice byla na nohou. Proč? Neviděl jste tu noc něco zvláštního? Vlastně ano. Tehdy mi to přišlo divné. Tichý stišil hlas a naklonil se k nim. Od Dvořákovy farmy jsem viděl světla. Světla? Nebyl to Dvořákův náklaďák? Ne, náklaďák to nebyl. Snad poznám světla náklaďáku. Ten má světla vysoko. Tichý ukázal rukou do výšky pasu. Ta světla byla nízko. Vypadalo to jako světla z osobního auta. Kopecký si rychle vytáhl zápisník a psal. Osobní auto. Po návratu na stanici se Kopecký opět potýkal s knihou jízd. Jeho oči se zúžily, když si pod lupou prohlížel stránku ze 14. července. V rohu bylo drobným písmem načmáráno. Schůzka ZZN. Podívej se na tohle. Kopecký přiblížil lupu. Ostatní písmo bylo rozmazané a vybledlé, ale tato poznámka byla nápadně ostrá. Poručíku, okamžitě to pošli do laboratoře. Chci analýzu složení inkoustu. O 3 dny později dorazily faxem výsledky písmoznalecké expertizy. Kopecký popadl papír. Výsledek analýzy. Poznámka. Schůzka ZZN byla dopsána později než ostatní text. Složení inkoustu ukazuje na časový rozdíl minimálně 10 let. Bingo, Kopecký zaťal pěst. Dvořák si chtěl vytvořit alibi, tak to tam později dopsal. Na bílé tabuli v zasedací místnosti se objevilo jméno Petr Dvořák. Kopecký do něj několikrát klepl ukazovátkem. Schrňme si to. Tělo se našlo na Dvořákově pozemku, kniha jízd je sfalšovaná. A v noci, kdy se to stalo, byla u farmy spatřena světla neznámého osobního vozu. Pohledy detektivů zvážněly. Je velmi pravděpodobné, že Dvořák je pachatel.
Zítra ho znovu předvoláme a přitlačíme na něj. Následujícího dne dopoledne seděl Dvořák opět v chladné atmosféře vyšetřovací místnosti. Kopecký mu demonstrativně hodil na stůl výsledky expertizy. Pane Dvořáku, ta poznámka v knize Jíst, kdy jste ji napsal? Dvořákova tvář stuhla. O čem to mluvíte? Přestaňte lhát. Máme výsledky z laboratoře. Tahle poznámka byla napsána o 10 let později. Kopecký na Dvořáka tlačil. Proč jste to sfalšoval? Co se tu noc na farmě stalo? Dvořák se na papíry ani nepodíval. Po chvíli ticha zvedl hlavu. Jeho předchozí nejistota byla pryč. V očích měl až děsivě klidný výraz. Nic jsem neudělal. Jeho hlas byl bez emocí. Kopecký ucítil, jak mu po zádech přeběhl mráz. Normálně by v této fázi podezřelí začali plakat nebo se vztekat, ale Dvořák byl jiný. Pokud nemáte důkazy, nemůžete mě z ničeho obvinit. Není to tak, pane majore. Dvořák se Kopeckému podíval zpříma do očí a mluvil pomalu a zřetelně. Kopecký si zkousl ret a zaťal pěsti. Mezitím v sousední místnosti analyzoval Beran Sylvin zápisník. Obsahoval jména lidí z vesnice, vypůjčené částky a vražedné úroky. Páni, ta ženská nebyla žádné ořezávátko, kroutil hlavou Beran. Úroky 10–20% měsíčně byly standard. Pečlivě si zapisovala i slabiny dlužníků. Starosta Tichý, urgovat školné na véšu, paní Pokorná, tlačit na účty za nemocnici. Byla to úplná hyena, doslova vysávala lidi z vesnice, řekl Beran Kopeckému a zavřel zápisník. S nadsázkou by se dalo říct, že podezřelí jsou všichni z vesnice. Kopecký si zhluboka povzdechl a přikývl. Lidí, co ji nenáviděli, muselo být víc než dost. V 7 večer se Dvořák po výslechu vrátil domů. V tmavé ložnici ležela jeho žena Alena Dvořáková. Kvůli artritidě a depresím už 5 let nevyšla z domu. Dvořák si sedl na postel a vzal její vyhublou ruku. Byla studená jako led. Byl jsi na policii? Zeptala se Alena slabým hlasem. Jo, nic to nebylo. Nedělej si starosti. Je to kvůli Sylvě, že? V Aleniných očích se objevily slzy. Neboj se, nic se nestane. O všechno se postarám. Dvořák jí sevřel ruku oběma dlaněmi a tiše zašeptal. Alena mlčky otočila hlavu k oknu. Za tmavým merunkovým sadem jen kvílel vítr. V zasedací místnosti policie stál Kopecký opět před tabulí. Nalevo napsal Petr Dvořák, sfalšované alibi. Napravo Silva Jurková, dluhy a nenávist. Odteď pojedeme po 2 liniích, řekl Kopecký odhodlaně. Prioritou je prolomit Dvořákovi lži. Zároveň ale prověříme všechny lidi z tohoto zápisníku. Všechny, kteří měli na Silvu pivku. Rozumím, odpověděli detektivové sborově. Od zítřka začíná válka. Kopecký zavřel fix a podíval se z okna. Nad černým obzorem se vlnily neklidné mraky. 20. července 2015 ležel na stole vyšetřovacího týmu navlhlý zápisník. Beran se zvýrazňovačem v ruce procházel stránky. Kopecký srkal instantní kávu z kelímku a sledoval jeho prst. Páni, majore, podívejte se na tohle. Starosta Tichý, dluh 200 000. Beran si odfrkl. V roce 1995 bylo 200 000 skoro cena domu. A co je napsáno vedle? Urguji školné na VŠu pro dceru. Měsíční úrok 15 000. Hrozí, že pokud nezaplatí, udělá ostudu na univerzitě. Beran nevěřícně zavrtěl hlavou. 15 000 měsíčně, to je 180 000 ročně. Úroky jsou horší než samotný dluh. Kopecký si přitáhl zápisník k sobě. Na každé stránce byla hustě napsaná jména vesničanů. Pan Pokorný, paní Svobodová, pan Novák. Přes 20 lidí z vesnice si od Sylvy půjčilo peníze. Nebyla to jen jména. Pan Pokorný nutně potřebuje na operaci manželky. Pan Novák musí zachránit firmu syna před krachem. Sylva bodala lidi do jejich nejcitlivějších míst a svírala je ve svých kleštích. Ta ženská byla vážně zrůda, úplná pijavice. Beran zavrtěl hlavou a chtěl zápisník zavřít. Počkej, Kopecký ho chytil za zápěstí. Žena, která si na útěk nevzala ani kus oblečení, si tenhle zápisník pečlivě zabalila do igelitu. Kopecký poklepal prstem na obal. Tohle pro ní bylo důležitější než peníze. Tímhle mohla lidi ovládat. Byla to její moc. Kopecký si navlhčil prst
a dojel až na konec zápisníku. Na poslední straně, mezi 2 slepenými listy, byl zastrčený tenký dokument. Kopecký ho opatrně vytáhl pinzetou. Předběžná kupní smlouva na nemovitost. Na zažloutlém papíře byla jasně čitelná tištěná písmena. Předmětem prodeje byl meruňkový sad Petra Dvořáka. Záloha 100 0 káč přijata. 10. července 1995. Co to je? Beran vykulil oči a naklonil se. Smlouva o prodeji sadu. Silva se snažila prodat sad za zády svého švagra. Sad Petra Dvořáka? Vždyť jí nepatřil. Buď ukradla razítko a sfalšovala podpis, nebo něco podobného. Podívej se na datum přijetí zálohy. 10. července. 4 dny před zmizením. Kopeckého pohled stvrdl. Silva nezmizela, protože chtěla utéct s penězi. Chtěla prodat sad, sebrat i ty peníze a pak se vypařit. Ale něco se zvrtlo. Kopecký vložil smlouvu do sáčku na důkazy. Ve 2 odpoledne byl na stanici předvolán starosta Tichý. Seděl na kraji židle a nervózně si mnul obličej. Kopecký otevřel zápisník a přisunul mu ho pod nos. Pane starosto, půjčil jste si od Silvy Jurkové, že? Ano, no, je to tak, odpověděl Tichý vyhýbavě a potichu. 200 000. Na co jste v 95. na venkově potřeboval tolik peněz? Dcera se dostala na vysokou a neměli jsme na školné. Byl jsem zoufalý, tak jsem si půjčil. A Silva vám prý hrozila, že pokud nezaplatíte, udělá vám na univerzitě ostudu? Kopecký ukázal prstem na poznámku. V tu chvíli Tichého tvář zrudla. Ta ženská nebyla člověk. Křičela na mě, že jakmile se prodá sad, mám jí do týdne vrátit jistinu i se všemi úroky. A kolik jste jí měl celkem vrátit? Z úroků to dělalo skoro 400 000. Kde bych na to jako venkovský chlap vzal? Tichý udeřil pěstí do stolu. Chtěl jste ji zabít? Zeptal se Kopecký chladně. Chtěl. Nejradši bych ji tehdy uškrtil. Tichý křičel. Ve výslechové místnosti nastalo ticho. Tichý, vyděšený vlastním křikem, zavřel ústa. Pane starosto, kde jste byl v noci 14. července 1995? Kopecký se tichým hlasem vklínil do mezery. Byl jsem doma, s manželkou. Jste si jistý? Moje žena je svědek. Přísahám, já to nebyl. Tichý si třesoucí se rukou položil na hruď. Po návratu do kanceláře se Kopecký postavil před tabuli. Petr Dvořák, starosta Tichý a desítky dalších jmen ze zápisníku. Kopecký je jedno po druhém psal fixem. Podezřelých je víc než dost. Všichni v tom zápisníku si přáli, aby Silva zemřela. Beran si založil ruce a zhluboka si povzdechl. Motivů je příliš mnoho, nenávist byla všudy přítomná. Kopecký se zamračil a vrátil se ke stolu. Jeho pohled se zastavil při prohlížení zápisníku. V rohu jedné stránky bylo drobným, ledabilým písmem napsáno S.J. Kopecký otevřel zásuvku a vytáhl kovové pouzdro na zapalovač. Otočil ho. I tam byla vyrytá stejná písmena A, D. Počkat, to nesedí. S, J a A, D. Kopecký znovu zkontroloval důkazy. Pouzdro mělo iniciály A, D. A zápisník patřil Silvě Jurkové. Aha, Kopecký se zarazil a zamyslel. Pak mu to došlo. Poručíku, pojď sem. Kopecký naléhavě zamával. Beran přiběhl a střídavě se díval na zápisník a na pouzdro. A.D. Alena Dvořáková, manželka Petra Dvořáka a sestra Silvy Jurkové. Kopecký zvedl pouzdro proti světlu. Ta osoba je klíčová. Byla na místě činu, kde ztratila zapalovač a měla se Silvou vztah. Kdo to ale je? To musíme zjistit. Ten člověk je vrah. Tu noc vál nad Meruňkovým sadem mrazivý vítr. Petr Dvořák se v posteli převaloval, pak se prudce posadil. V uších mu zněl telefonát od jednoho z vesničanů. Policajti prý prohledávají ten její zápisník. Mluvili i o tvém sadu. Dvořák si přehodil kabát a vyšel ven. Prošel tmou až k místu, kde bagr rozryl základy pro kůlnu. Žlutá policejní páska plápolala ve větru a vydávala nepříjemný zvuk. Dvořák stál mlčky před jámou a díval se do černé hlubiny. Jeho hrubé ruce se v kapsách kalhot silně třásly. Na čele mu vyrašil studený pot. Proč to jen vykopali? Měli to nechat být, uniklo mu chraplavě.
Větve meruněk se kymácely ve větru, jako by na něj ukazovali prstem. Druhý den ráno vběhl Beran do banky hned po otevření. Chtěl ověřit finanční transakce Sylvy Jurkové staré 20 let. Bankovní úřednice mu podala výpis z účtu za červenec 1995. Beranovi oči rychle přelétly řádky. Července. Vklad úvěru 250 0 kač, ale od té doby až do 14. července nebyl zaznamenán jediný výběr. Beran sevřel papír tak pevně, až se zmačkal a běžel na stanici. Majore, mám to. Beran se zadýchával a položil dokument na Kopeckého stůl. Podívejte se. 2 dny před zmizením si Sylva vzala úvěr 250 000, ale nevybrala ani korunu. To znamená, že neutekla s penězi. Kopecký popadl papír. Sylva ani neměla čas si peníze vybrat. Byla zabita dřív přímo v sadu. Její plán byl asi takový: vzít zálohu za sad, vybrat úvěr a zmizet. Kopecký přikývl a vstal. Přešel k tabuli a červeně zakroužkoval jméno Petra Dvořáka. Ale někdo jí v tom zabránil. Někdo, kdo chtěl ochránit sad. Beranův pohled stvrdl. Nakonec se vracíme zase k Dvořákovi, řekl Kopecký a odložil fix. Ten sad je pro Dvořáka všechno. Když zjistil, že mu ho švagrová chce prodat za zády, musel se mu zatmít před očima. Zítra brzy ráno ho znovu předvoláme. Kopecký se zadíval z okna. Tentokrát ho sevřeme tak, aby se z toho nevyvlékl. Za oknem zapadalo slunce do ruda. Bílé světlo zářivek v kanceláři jen zvyšovalo napětí. 22. července 2015 dopoledne prořízl ticho v kanceláři kriminálky pronikavý zvuk telefonu. Kopecký, aniž by odtrhl oči od spisu, zvedl sluchátko. Kriminální policie Znojmo. Kopecký. Pane detektive, prosím, neptejte se na mé jméno, zašeptal mužský hlas. Kdo jste? Co si přejete? Kopecký si vzal propisku a narovnal se. Bylo to v roce 1995. Viděl jsem to na vlastní oči. Ten Dvořák honil Sylvu s kosou v ruce. S kosou? Kdy? Kde jste to viděl? Bylo to v polovině července, myslím. U kůlny v sadu. Dvořák řval jako pominutý a mával tou kosou. Vzpomínáte si, co křičel? Nebylo to moc slyšet, ale něco o pozemku a že ji zabije. Bál jsem se, tak jsem se schoval. Pane, kdybyste nám mohl říct své jméno, velmi by to pomohlo vyšet. Volající ani nedočekal konec věty a zavěsil. Kopecký omámeně položil sluchátko a podíval se na Berana. Poručíku, okamžitě přiveďte Dvořáka. Teď hned? Ano, předveďte ho. Tentokrát ho jen tak nepustíme. V Kopeckého očích se zračila zuřivost. O hodinu později byl Dvořák přiveden na stanici. Posadil se na židli ve výslechové místnosti, mlčel a založil si ruce. Jeho tvář byla jako z kamene. Kopecký si prudce přisunul židli a posadil se Dvořákovi přímo před nos. Pane Dvořáku, v létě 1995 jste vyhrožoval své švagrové s kosou v ruce, že? Dvořák ani nemrkl. Máme očitá svědka. Viděl vás, jak u kůlny máváte kosou a křičíte, že ji zabijete. Kopecký udeřil dlaní do stolu. Dvořákova víčka se nepatrně zachvěla, ale ústa neotevřel. Důkazů je víc než dost. Tady je ta kupní smlouva, nevidíte? Sylva vám chtěla prodat pozemek za zády. Kopecký mu mával kopií smlouvy před obličejem. Kvůli tomuhle jste vyletěl z kůže, ne? Dvořák se na papír letmo podíval a zase odvrátil hlavu. Máme i výpisy z účtu. Sylva neutekla s penězi. Zemřela ve vašem sadu dřív, než si je stačila vybrat. Kopeckého hlas sílil, až se změnil v řev. Jak dlouho ještě budete mlčet? Pravda, kterou jste 20 let skrýval, je teď venku. Dvořák mlčky hleděl z okna. I po 3 hodinách výslechu neřekl ani slovo. Kopecký, frustrovaný, vyšel z místnosti a na chodbě narazil na státního zástupce. Ten se netvářil příliš nadšeně. Majore Kopecký, pojďme na chvíli do zasedačky. Kopecký si utřel pot a následoval ho. Kdy přesně se tento případ stal? Zeptal se státní zástupce Suše a listoval spisem. 14. července 1995. Aha, takže promlčecí lhůta 15 let vypršela už v roce 2010. Státní zástupce si povzdechl a posunul si brýle. Vím o tom, odpověděl Kopecký krátce a zkousl si ret. Když to víte, proč vedete takhle nátlakové vyšetřování? I kdybyste z něj dostal přiznání,
nemůžeme ho obžalovat. Zákon na něj nedosáhne. Státní zástupce zavřel spis a řekl podrážděně, ukončete to. Je to plýtvání lidmi. To nejde. Kopecký vstal. Židle za ním zavrzala. To, že ho zákon nemůže potrestat, neznamená, že je nevinný. Jak je možné, že máme nespravedlivě zabitou oběť, ale žádného vraha? Majore, dívejte se na to realisticky. Dopadnout pachatele a potrestat ho jsou dvě různé věci. Pravdu musíme odhalit. To je přece práce policisty. Kopecký ani nečekal na odpověď a prudce otevřel dveře. Státní zástupce si jen povzdechl a zavrtěl hlavou. Následujícího dne odpoledne přišel na stanici muž středního věku v obleku. Byl to Dvořákův advokát. Požádal o soukromý rozhovor s Dvořákem. Žaluzie v místnosti se zatáhly. O 30 minut později vyšel advokát ven. Přes sklo viděl Kopecký Dvořákovu tvář. Jeho výraz se podivně změnil. Napjatá ramena povolila a na rtech se mu objevil nečitelný úsměv. Jakoby mu v uších stále zněla Dvořákova otázka advokátovi, je ta promlčecí lhůta opravdu jistá? Ano, je, vypršela v červenci 2010. I když se teď přiznáte, právně vám nehrozí žádný trest. Jste volný člověk. Když Dvořák slyšel advokátova slova, zhluboka se nadechl. Nebyl to povzdech lítosti, ale úlevy. Toho dne pozdě odpoledne začal fax v kanceláři hlasitě chrlit papír. Beran ho zvedl a vykulil oči. Majore, to je bomba. Beran mával papírem a přiběhl. Co je? Na zipu? Toho pytle s penězi? Našli otisk prstu. A čí je? Čí by byl? Petra Dvořáka. Kopecký vstal. Vyrval mu papír z ruky a přečetl si ho. Výsledek analýzy. Otisk prstu z jezdce zipu igelitového pytle se shoduje s pravým palcem Petra Dvořáka. Pytel pohřbený vedle těla, pytel potřísněný krví a potom Silvy Jurkové, poslední, kdo se ho dotkl, byl Petr Dvořák. Teď už se z toho nevykroutí. Máme ho. Kopecký sevřel papír a zamířil do výslechové místnosti. Dveře se s ránou otevřely. Kopecký hodil Dvořákovi pod nos výsledky analýzy otisků. Pane Dvořáku, pokud máte oči, tak se dívejte. Dvořák se pomalu podíval na papír. Jasný otisk prstu a slovo šoda mu padly do očí. V tu chvíli se Dvořákovi z tváře vytratila všechna barva. To je váš otisk. Na tom pytli, s penězi pohřbeném vedle těla Silvy Jurkové, se našel váš otisk. Kopecký chytil Dvořáka za ramena a zatřásl jim. Před 20 lety jste se toho pytle dotkl, že? Pohřbil jste ho spolu s tělem. Dvořákovi ruce se začaly třást. Olízl si suché rty a těkal pohledem. Ukončeme to, je konec. Řekněte to sám. Kopecký si přisunul židli a tiše zavrčel. Dvořák dlouho mlčel. Tykot hodin na zdi mu svíral srdce. Nakonec zvedl hlavu. Jeho pohled byl rezignovaný, ale zároveň podivně lesklý. Já jsem to udělal. Chraplavý hlas prolomil ticho. Co jste udělal? Mluvte jasně. Já jsem zabil Silvu. Vzduch ve výslechové místnosti stěžkl. Kopecký třesoucí se rukou stiskl tlačítko nahrávání. Řekněte všechno od začátku. Ta Silva opovážila se prodat můj sad. Moji půdu, kterou mi rodiče odkázali. Dvořákův hlas se třásl hněvem. A co dál? Snažil jsem se jí to rozmluvit. Prosil jsem ji, ale neposlouchala. Tak jsem vzal kosu. Dvořák se odmlčel a stěžka dýchal. Co jste udělal s kosou? V kůlně byla kosa. Udeřil jsem ji. Do hlavy. Prostě jsem ji praštil. Dvořák si zakryl obličej. Ramena se mu prudce třásla. A tělo? Jak jste se ho zbavil? Pohřbil jsem ho na místě budoucí kůlny. Tu noc lilo jako z konve. Byl jsem sám. Ten pytel jste pohřbil taky? Ano. Ležel vedle ní, tak jsem ho tam prostě přihodil. Z Dvořákových úst se valila 20 let stará tajemství. Kopecký ho při sepisování protokolu pozorně sledoval. Dvořákovi oči nebyly očima kajícníka. Byly to oči pokřiveného mučedníka, který se brání, že neměl na výběr, aby ochránil svou půdu. Kopeckému se svraštilo obočí. Podepište se tady. Kopecký mu podal pero a papír. Dvořák vzal pero a začal psát své jméno. Ruka se mu třásla tak, že písmena byla nečitelná. V tu chvíli se z chodby ozval pronikavý ženský výkřik. Petře! Hned na to se ozvala tupá rána. Chodba se naplnila vzrušenými hlasy.
Kopecký rychle otevřel dveře. Na konci chodby ležela na studené podlaze v bezvědomí žena. Byla to Dvořákova manželka, Alena Dvořáková. Dozvěděla se od sousedů, že se její manžel přiznal k vraždě a s vypětím všech sil se doplazila na stanici. Paní, proberte se, zavolejte sanitku. Beran a další policisté se shlukli kolem Aleny. Byla bílá jako stěna a u úst měla pěnu. Otevřenými dveřmi výslechové místnosti to Dvořák viděl. Pohled na zhroucenou manželku se mu zaryl do očí. Aleno. Z Dvořákových úst se vydral zvířecí řev. Vstal a vrhl se ke dveřím. Uhněte, to je moje žena. Aleno. Dvořák se chytil dveří a zběsile s nimi třásl. Kopecký ho hrubě odstrčil zpět do místnosti. Uklidněte se, teď nemůžete ven. Prosím, nechte mě za ní. Alena se zhroutila. Dvořák plakal a chytal se Kopeckého za rukáv. To nejde, výslech ještě neskončil. Kopecký mu bezcitně strhl ruku a s ránou zavřel dveře. Otevřete ty dveře. Dvořák se zhroutil a opřel se čelem o zavřené dveře. Ve výslechové místnosti se ozýval jen jeho zoufalý pláč. 23. července 2015 dopoledne byl vzduch ve výslechové místnosti k zalknutí. Na stole blikalo červené světlo nahrávacího zařízení. Kopecký se hluboko opřel o opěradlo a založil si ruce. Beran pevně svíral propisku a upřeně hleděl na Dvořákova ústa. Pane Dvořáku, přestaňte si vymýšlet a řekněte pravdu. Kopeckého chraplavý hlas prolomil ticho. Kde a jak jste ji zabil? Dvořák hleděl do země a kousal si rty. Bylo to v kůlně za sadem. Silva si tam balila věci. A dál? Prosil jsem ji, aby sad neprodávala, ale vysmála se mi. Zatmělo se mi před očima a popadl jsem kosu, co tam byla. Kosu? Kam jste ji udeřil kosou? Do hlavy. Šora dolů. Dvořák naznačil úder rukou. Konečky prstů se mu třásly. A potom Silva se zhroutila. Všude byla krev. Dostal jsem strach, naložil jsem ji na náklaďák, odvezl na místo budoucí kůlny a pohřbil. Dvořák si promnul obličej a zhluboka si povzdechl. Kopecký si odfrkl a hodil na stůl zprávu z pitvy. Papír se snesl před Dvořáka. Pane Dvořáku, i lež musí mít hlavu a patu, aby jí člověk uvěřil. Cože? Dvořákovi zorničky se zachvěly. Podle pitevní zprávy byla promáčklina na lebce kulatá. Nebyla způsobena ostrou kosou, ale tupým předmětem. Kopecký udeřil pěstí do stolu. Úder kosou by kost rozsekl nebo prořízl, ne takhle rozdrtil. Dvořákova tvář zšedla. Já neudeřil jsem jí ostřím, ale násadou. Ano, násadou. Dvořák koktal a rychle změnil výpověď. Cože? Dřevěnou násadou jste někomu rozbil hlavu? Kopecký nevěřícně zavrtěl hlavou. Byl jsem v amoku, mlátil jsem vší silou. Dvořák se vyhýbal pohledu a mumlal. Kopecký si odfrkl. Výpověď plná děr. Dobře. A co ten pytel? Ten pytel s penězi vedle těla. Pytel? O žádném nevím. Nevíte? Tak proč se na zipu toho pytle našel váš otisk? To, když jsem ji pohřbíval, byla tma, tak jsem se ho asi náhodou dotkl. Dvořák si kapesníkem utíral pot z čela. Kopecký si přisunul židli a naklonil se Dvořákovi až k obličeji. Pane Dvořáku, koho teď kryjete? Nikoho, já jsem ji zabil. Říkám vám, že jsem to byl já. Dvořák křičel a vrtěl hlavou. Víte, že je to promlčené, tak to berete na sebe, že? Ale skutečný vrah je někdo jiný. Kopeckého hlas zněl jako hrom. Dvořák zavřel ústa, ale jeho neklidný pohled ho prozrazoval. Ve 2 odpoledne přiběhl Beran se svazkem papíru. Majore, mám to. Co je? Výpis hovorů Dvořáka těsně před zatčením. Beran ukázal na zvýrazněnou část. Volal domů. Ten rozhovor stojí za to. Aleno, do sklepa v žádném případě nechoď. Pamatuj si to. Nikdy tam nechoď. Kopeckého oči stvrdly, když četl přepis. Bylo cítit, jak naléhavý Dvořákův hlas byl. Sklep, něco tam je. Kopecký vstal. A majore, ještě něco. To pouzdro na zapalovač. Iniciály A, D. Beran zatřásl sáčkem s důkazem. Nemusí to být Petr Dvořák, ale Alena Dvořáková. V tu chvíli Kopeckého hlavou probleskl nápad. Jasně. Proč mě to nenapadlo dřív? Proto jsem prošel všechna alba, která jsme zabavili u Dvořáku. Podívejte se na tohle.
Beran položil na stůl starou černobílou fotografii. Na pozadí meruňkového sadu z 80. let se usmívala mladá Alena Dvořáková. Kopecký si vzal lupu. Na Alenině krku visel řetízek s povědomým kovovým přívěskem. Bylo to pouzdro na zapalovač nalezené na místě činu. Bingo! Kopecký zvedl fotografii a děsivě se usmál. Na místě činu nebyl Dvořák. Byla tam Alena. Manžel na sebe vzal vinu své ženy. Beran polkl. V 5 odpoledne Kopecký znovu otevřel dveře výslechové místnosti. Dvořák hleděl do prázdna. Kopecký beze slova položil fotografii na stůl před Dvořáka. Podívejte se na tohle. Dvořák pomalu sklopil pohled. Když uviděl přívěsek na fotografii, jeho zorničky se divoce rozkmitaly. Tenhle přívěsek se našel přímo pod tělem. Patří vaší ženě, že? Kopecký poklepal prstem na fotografii. To, Dvořákova tvář zbělela. Rty se mu třásly tak, že nemohl mluvit. Paní Alena Dvořáková byla na místě činu, že? Nebyl jste to vy, kdo zabil, byla to vaše žena. Ne, zařval Dvořák jako zvíře. Přestaňte lhát, důkazy jsou jasné. Kopecký udeřil do stolu. Ne, já jsem ji zabil. Já. Dvořák vstal a převrátil židli. S rachotem se svalila na zem. Vy nic nevíte. Alena je nevinná. Všechno jsem udělal já. Dvořák se vrhl na stůl a shodil papíry na zem. Pane Dvořáku, uklidněte se. Beran přiběhl a skroutil mu ruce. Pusťte mě, Aleny se nedotýkejte. Dvořák řval a kopal kolem sebe. V očích měl šílenství a chorobnou posedlost svou ženou. Zavřete ho do cely. Kopecký stěžka dýchal. Policisté Dvořáka odtáhli. Jeho zoufalý křik se nesl chodbou. Já jsem ji zabil. Alena ne, prosím. Ve výslechové místnosti zůstalo jen ticho. Kopecký zvedl ze země fotku Aleny, otřel z ní prach a podíval se na usmívající se ženu. Co teď, majore? Zeptal se Beran a zvedl židli. Musíme do toho sklepa. Tam se skrývá pravda, kterou Dvořák tak zoufale chránil. Kopecký si strčil fotku do kapsy. Okamžitě zařiďte povolení k domovní prohlídce. Následujícího rána, za slabého deště, dorazily 3 policejní vozy na Dvořákovu farmu. Vzduch byl prosycen vůní vlhkých meruněk, dveře domu byly zamčené, Kopecký zabouchal. Paní Dvořáková, policie, otevřete. Z domu se neozýval žádný zvuk. Vypáčte to. Policista vrazil páčidlo do škvíry, s praskotem se dveře otevřely. Policisté vtrhli dovnitř, prošli obývacím pokojem a otevřeli dveře ložnice. Na posteli ležela Alena. Nehýbala se, jako by byla mrtvá. Paní Dvořáková, Kopecký s ní zatřásl. Alena pomalu otevřela oči. Její prázdné zorničky se setkaly s policisty. Máme povolení k prohlídce sklepa. Kopecký jí ukázal papír. Z Alenina oka stekla slza. Nijak se nebránila, jen rezignovaně zavřela oči. Kopecký z techniky zamířil do kuchyně. V rohu byly staré dřevěné dveře. Zrezivělý zámek je pevně držel. Místo, kam Dvořák tak naléhavě zakazoval své ženě chodit, přineste pákové kleště. Policista obrovskými kleštěmi přestřihl zámek. S cvaknutím spadl na zem. S vrzáním se dveře do sklepa otevřely. Z černého otvoru se vyvalil studený, zatuchlý vzduch. Kopecký rozsvítil baterku. Světelný kužel prořízl tmu a osvítil schody. Jdeme dolů. Kopecký se jako první vydal do tmy. Pevně zavřené dveře sklepa se rozletěly. Zápach desetiletí starého prachu a kyselé vůně meruněk se jim vril do nosu. Beran, který sešel dolů, ohromeně otevřel ústa. Stěny sklepa byly pokryty dřevěnými policemi plnými sklenic. Páni, co to všechno je? Meruňkový kompot? Beran si posvítil na sklenice. Žlutý kompot se v světle baterky podivně leskl. Bylo jich tam odhadem několik tisíc. 20 let to zavařovala. Každý den. Jako šílená, zamumlal si Kopecký a procházel mezi policemi. Chladný vzduch sklepa mu přejel po krku jako něčí povzdech. Prohledejte to tu. Rozeberte i dlažbu na podlaze. Technici se na Kopeckého příkaz rozběhli. Blesky fotoaparátů osvětlovaly tmavý sklep. Po hodině našli jen zrezivělou motiku a schnilé dřevěné bedny. Kopecký se nevzdával a zamířil do nejzazší, nejtmavší části za policemi. Mezi stěnou a policií byla úzká škvíra. Posvítil si do ní. V hromadě prachu ležel nepatřičný předmět. Poručíku, tady něco je. Kopecký v rukavici.
Strčil ruku hluboko do škvíry, dotkl se něčeho těžkého a studeného. Opatrně to vytáhl. Byla to věc zabalená v několika vrstvách mastného papíru. Kopecký odbalil jednu vrstvu, pak další. Zrezivělé kladivo odhalilo svou ošklivou tvář. Na úderné ploše byly tmavě červené skvrny. Kladivo. Se stopami po úderu. Kopecký naléhavě zavolal vedoucího techniků. Ten přiběhl a pod lupou si kladivo prohlédl. Musíme udělat testy, ale i pouhým okem je to jasné. Přineste sáček. Technik opatrně vložil kladivo do sáčku na důkazy. V tu chvíli se šora ozvaly nejisté kroky. Alena Dvořáková s pomocí policisty sestupovala po schodech. Její pohled se zastavil na sáčku v ruce technika. Když uviděla zrezivělé kladivo, podlomily se jí nohy. Ach, paní, jste v pořádku? Policista ji sotva zachytil. Alena se zhroutila na zem a třásla se jako osika. Rty jí zmodraly. Tak jste to našli? Nakonec, uniklo jí sténavě. Kopecký s kladivem v sáčku přistoupil k Aleně. Paní Dvořáková, tohle kladivo poznáváte, že? Jeho hlas se rozlehl sklepem. Alena místo odpovědi si zakryla obličej. Mezi prsty jí proudily horké slzy. O 3 dny později dorazily z laboratoře urgentní výsledky analýzy. Kopecký třesoucí se rukou listoval zprávou. Mikroskopická fotografie drobných rých na kladivu a fotografie promáčkliny na lebce Sylvy Jurkové byly vedle sebe. Vzory lomu a nerovnosti do sebe zapadaly jako skládačka. A na poslední straně byl klíčový řádek. Z dřevěných vláken v násadě kladiva byla izolována DNA oběti Sylvy Jurkové. Je konec. Z toho už se nevykroutí. Beran zaťal pěst. Je čas setkat se se skutečným vrahem. Přiveďte paní Dvořákovou. Kopecký vstal s odhodlaným výrazem. V 3 odpoledne byla Alena Dvořáková přivezena na invalidním vozíku do výslechové místnosti. Za pár dní zestárla o 10 let. Kopecký si přisunul židli tak blízko, že se jejich kolena téměř dotýkala. Paní Dvořáková, na kladivu se našla krev vaší sestry. Kopecký položil zprávu Aleně na klín. Udeřila jste svou sestru tímhle kladivem? Alena bezmocně sklonila hlavu, její hubená ramena se třásla. Mluvte, už to nemůžete skrývat. Kopecký mluvil jemně, ale pevně. Alena si třesoucí se rukou promnula obličej. Já jsem to udělala, prolomil ticho tenký hlas. Já jsem udeřila Sylvu. Řekněte mi to pomalu, od začátku. Kopecký stiskl tlačítko nahrávání. Tu noc lilo jako z konve. Viděla jsem Sylvu, jak si balí tašku a odchází. Zastavila jsem ji, ptala se, kam jde. Aleniny oči bloudily prázdnotou, jako by se vrátila o 20 let zpět. Řekla mi, že prodala sad, půdu našich rodičů. Prodala ji jen tak. V Alenině hlase se objevil náznak zášti. Prosila jsem ji, ať to nedělá. Chytila jsem ji za nohu a ona mě odkopla a vysmála se mi. Ségra, ty tu budeš do konce života hrabat hlínu. Já si budu v Praze žít jako královna. Alena si prokousla red až do krve. Odstrčila mě a chtěla odejít. V tu chvíli se mi zatmělo před očima. Na nic jsem nemyslela, jen na to, že ji musím zabít. A tak jste vzala kladivo? Ano. V rohu kůlny leželo kladivo. Ani nevím jak, popadla jsem ho a běžela za ní. Alena mávala rukama a plakala. Udeřila jsem ji jen jednou do hlavy a ona se zhroutila. Bylo tam tolik krve. Kopecký tiše poslouchal její zpověď. Byla to tragédie sestry, která celý život snášela pohrdání své mladší sestry a když jí hrozilo, že přijde i o domov, explodovala. Kdy se to dozvěděl váš manžel? Vrátil se pozdě v noci. Našel mě zkroucenou v kůlně, celou od krve. A váš manžel se postaral o tělo. Ano. Beze slova mě umyl, naložil tělo na náklaďák a odjel. Když se vrátil, vzal mě za ruku a řekl, ty nic nevíš. Vezmu to s sebou do hrobu, tak na to zapomeň. Alena si rvala hruď a plakala. Kladivo umyl a schoval hluboko ve sklepě. Od toho dne jsem se sama uvěznila v tom sklepním vězení. A ty kompoty? Z lítosti. Sylva měla ráda meruňky. Každý den jsem je zavařovala a modlila se. Prosila jsem o odpuštění. Ať trest stihne mě, ale ať mého manžela ušetří. Místnost se naplnila Aleniným zoufalým pláčem. Kopecký jí s hořkým výrazem podal protokol. Přečtěte si to a podepište se. Alena třesoucí se rukou vzala pero a napsala své jméno.
Na nečitelná písmena dopadaly slzy. Následujícího dne dopoledne Kopecký s těžkým srdcem navštívil vazební věznici. Za sklem se objevil Petr Dvořák. Za jediný den zhubl na polovinu. Kopecký zvedl sluchátko. Pane Dvořáku, vaše přiznání už neplatí. Dvořák bezmocně zavřel oči. Našli jsme skutečného pachatele. Vyšetřování je u konce. Kdo to je? Zeptal se Dvořák třesoucím se hlasem, jako by nechtěl slyšet odpověď, kterou znal. Alena Dvořáková, vaše žena. Dvořákovi vypadlo sluchátko z ruky. Rychle ho zvedl a přitiskl tvář na sklo. Ve sklepě se našlo kladivo. Vaše žena se ke všemu přiznala. Ne, to není možné. Dvořák zoufale vrtěl hlavou. Říkal jsem, že jsem to byl já. Já jsem ji zabil. Alena je nevinná, prosím. Pane Dvořáku, Kopecký na něj hleděl se soucitem. Vím, že jste se snažil chránit svou ženu, ale pravda vždycky vyjde najevo. Dvořák začal bušit čelem do studeného skla. Ramena se mu třásla. Promiň, Aleno, nedokázal jsem tě ochránit. Promiň. Jeho zvířecí pláč naplnil místnost. Kopecký položil sluchátko a odešel. Jeho kroky na dlouhé chodbě byly těžké jako olovo. Pravda o případu vyšla po 20 letech najevo. Vrah byl dopaden, důkazy nalezeny. Ale nikomu nemohli nasadit pouta. Promlčecí lhůta. Ta neúprosná zeď času je zachránila před soudem. Kopecký však věděl. Pro Petra a Alenu Dvořákovi nebyl zbytek života svobodou, ale doživotním vězením svědomí. Když vyšel z policejní stanice, z oblohy po dešti zářilo oslnivé slunce. 14. července 1995, hluboko v noci, dopadalo na kůlnu v Meruňkovém sadu chladné měsíční světlo. Silva si přehodila přes rameno černou tašku a vyrazila ze dveří. Uvnitř byl zápisník s dluhy a svazky peněz. Před kůlnou jí zastoupila cestu Alena. Silvo, kam jdeš? Její hlas se třásl. Uhni, jedu do Prahy. Už nemůžu žít v téhle díře. Silva si upravila popruh a ušklíbla se. Co to říkáš? Najednou do Prahy? Ségra, ty o ničem nevíš, co? Tenhle sad je už prodaný. Silva se skřiveně usmála. Aleně se z tváře vytratila barva. Co? Cože? Prodala jsi naši půdu? Jo. Zálohu mám, za týden se to přepíše. Už to není naše. Zbláznila ses? To je půda našich rodičů. Alena se vrhla na Silvu a chytila jí za ruku. Pusť mě. I kdyby, právně je to moje. Je jedno, co s tím udělám. Silva hrubě odstrčila její ruku. Ne, nikam nejdeš. Dej sem ty peníze. Neotravuj. Uhni, nebo se ti něco stane. Silva silně strčila Alenu do hrudi. Ta zavrávorala. Do smrti tu budeš hrabat hlínu. Ty náno hloupá. Odplivla si Silva a otočila se. V tu chvíli se Aleně před očima zatmělo. V uších jí pískalo a ztratila rozum. V rohu kůlny si všimla těžkého mastného kladiva. Jako v tranzu ho zvedla. V ruce ucítila jeho tíhu. Silvo, zavolala chraplavě. Co je zase? Otočila se Silva podrážděně. V tu chvíli Alena zvedla kladivo vysoko nad hlavu. Zemři! Kladivo prořízlo vzduch a dopadlo na Silvinu hlavu. Tupý, hrozný zvuk rozřízl noční ticho. Silva ani nevykřikla a zhroutila se na zem. Taška jí spadla z ramene. Tmavá krev se rychle vsakovala do hlíny. Silvo! Silvo! Alena se zhroutila na zem a třásla s ní, ale Silva se nehýbala. Její oči bez života hleděly do prázdna. Alena upustila zakrvácené kladivo a vykřikla. O hodinu později prořízl tmu náklaďák a zastavil na dvoře. Byl to Petr Dvořák. Vracel se pozdě z práce a všiml si, že v kůlně se svítí. Co se děje takhle v noci? Otevřel dveře. Udeřil ho pach krve. Na podlaze byla kaluž krve a vedle těla seděla zhroucená Alena. Aleno, co se stalo? Dvořák k ní přiběhl a chytil ji za ramena. Petře, já jsem ji zabila. Silvu. Alena třesoucím se hlasem ukázala zakrvácené ruce. Dvořákův pohled se přesunul na ležící švagrovou. Byla už studená. Kladivem? Já jsem ji kladivem, mumlala Alena a ukazovala na kladivo na zemi. Dvořák si zkousl ret. Rychle zavřel dveře kůlny a zvedl ženu. Aleno, vzpamatuj se. Podívej se na mě. Co budeme dělat? Uklidni se. Nic se nestalo. O všechno se postarám. Dvořák jí chytil obličej a podíval se jí do očí. Ale vždyť je mrtvá.
Ne, ty nic nevíš. Vezmu to s sebou do hrobu, ale ty o ničem nevíš, rozumíš? Jeho pohled hořel. Běž dovnitř, umyj se a dělej, že spíš. Nic si neslyšela. Dvořák vystrčil ženu ven. Alena se jako bez duše potácela k domu. Dvořák, který zůstal sám, si utřel slzy a začal jednat. Naložil Sylvino tělo a tašku s penězi na korbu. V noci za prudkého deště kopal jako šílený. Hluboko v zemi pohřbil tělo i tašku. Zakrvácené kladivo umyl, pečlivě zabalil do mastného papíru a zastrčil ho do škvíry ve zdi ve sklepě. A přísahal si, toto tajemství zůstane navždy pohřbeno. 28. července 2015 byl vzduch v zasedací místnosti státního zastupitelství těžký. Státní zástupce zavřel spis a zhluboka si povzdechl. Majore, promlčecí lhůta vypršela už v roce 2010. Obžaloba není možná. Co to znamená? Pachatel se přiznal, máme všechny důkazy a vy ho nepotrestáte? Kopecký vstal a udeřil pěstí do stolu. Takový je zákon. U vraždy je promlčecí lhůta 15 let. I kdyby to bylo o den, nemůžu s tím nic dělat. Státní zástupce hořce zavrtěl hlavou. A co bude s Alenou Dvořákovou? Věc bude odložena pro nepřípustnost trestního stíhání. Dnes ji musíme propustit. Zabila člověka a půjde jen tak domů? Tohle je spravedlnost? Kopeckého hlas se třásl hněvem. Majore, chápu vaše pocity, ale z právního hlediska je volná. Státní zástupce se odvrátil a začal si uklízet papíry. O 2 dny později se v novinách objevil šokující článek. Případ 20 let staré kostry. Pachatel nepotrestán kvůli promlčení. Manželé, kteří se ocitli v právním vakuu, dnes propuštěni. Článek se bleskově rozšířil po internetu. Komentáře byly plné nadávek na zákon a proklínání manželů. 30. července vyšli Petr a Alena Dvořákovi z policejní stanice. Desítky novinářů se na ně vrhly jako vosy. Blesky fotoaparátů jim bodaly do očí. Paní Dvořáková, řekněte něco. Přiznáváte, že jste zabila? Jste ráda, že nebudete potrestána? Není vám to líto? Novináři jim strkali mikrofony pod nos. Alena sklonila hlavu a držela se manžela. Petr s pevně semknutými rty chránil ženu a prodíral se davem. Otázky a blesky neustávaly, dokud nenasedli do auta. Cesta domů do sadu byla jako cesta do pekla. Petr Dvořák s kamennou tváří řídil. Alena na sedadle spolujezdce hleděla z okna a tiše plakala. Když dorazili k bráně sadu, čekalo je další peklo. Místní lidé jim zatarasili cestu a vytvořili lidskou zeď. Dvořák zastavil. Zůstaň uvnitř, nevycházej. Otevřel dveře a vystoupil. Lidé měli v rukou kameny. Vrazi, co tady chcete? Okamžitě vypadněte z naší vesnice. Starosta Tichý stál v čele. Pane starosto, prosím, uvolněte cestu. Dvořák se sklonil. Ani náhodou. Jak si myslíte, že tady budete žít? Nestydové. Tichý hodil kámen po Dvořákovi. S tupou ránou ho zasáhl do ramene. Au. Dvořák zavrávoral. To byl signál. Zabijte je. Zločince. Ze všech stran začaly létat kameny. Prásk. Kámen rozbil okno auta. Přestaňte. Prosím, přestaňte. Dvořák si kryl obličej. Ale rozzuření vesničané nepřestávali. Dvořák se pod sprškou kamenů doplazil zpět do auta a zamkl se. Rychle couvl a vjel do brány, kterou za sebou spěšně zavřel. Vylezte, říkám, neničte nám vesnici a zmizte. Nadávky a kletby zpoza brány neutichaly až do setmění. Tu noc v domě panovalo ticho. Alena ležela v posteli a hleděla do stropu. V uších jí znělo volání vrahyně. Petr tiše vešel do pokoje a sedl si vedle ní. Aleno, neodpověděla. Slza jí stekla na polštář. Promiň, nedokázal jsem tě ochránit. Petr vzal její studenou ruku a vzlikal. Byla studená jako led, bez života. Od následujícího dne se sad stal ostrovem. Každý den přicházeli lidé, stříkali na bránu červenou barvu a házeli kameny. V noci někdo přelezl plot a lámal větve meruněk. Petr nemohl vyjít ven. Alena postupně přestala mluvit. Nejedla, nespala. Jen prázdně hleděla do vzduchu a den za dnem chřadla. Zákon je pod jménem promlčení osvobodil. Ale svět jim neodpustil. Neviditelné vězení obklopilo jejich sad. Petr a Alena byli uvězněni v chladné cele. Začal jejich doživotní trest bez soudu, ze kterého nebylo úniku.
V březnu 2011, jednoho chladného rána, se otevřely dveře ložnice v Meruňkovém sadu. Když Petr Dvořák vešel, jeho žena Alena ležela na posteli studená. Sama ukončila svůj těžký život. Nenechala žádný dopis na rozloučenou. Jen na nočním stolku ležela vybledlá fotka její sestry Sylvy, usmívající se, 20 let stará. Na pohřbu nebylo ani živáčka. Petr sám odvezl rakev své ženy do krematoria. Z hrstí popela se vrátil do sadu. Popel své ženy pohřbil pod největší Meruňkou, o kterou Alena celý život pečovala. Odpočívej v pokoji, miláčku. Snad ti Sylva odpustí. Petr přihazoval hlínu a plakal. Sad se změnil v ruinu. Větve meruněk rostly divoce a plevel sahal až po kolena. Lidé se k domu vrahů ani nepřiblížili. V květnu se sad dostal do dražby. Cena byla poloviční, ale nikdo neměl zájem. Prokletou půdu, kde leželo tělo, nikdo nechtěl. Po několika neúspěšných dražbách se ze sadu stal opuštěný kus země. Petr se každé ráno probouzel ze zvyku. Oblékl si staré pracovní šaty a s nůžkami šel do sadu. Stříhal suché, mrtvé větve. Zbytečně. Na ramena mu padaly suché listy jako slzy. Aleno, najedla ses? Mluvil do prázdna. Silvo, není ti zima? Odpovídal mu jen vítr. Stál tam až do tmy. V noci se vrátil do prázdného domu a snědl studenou večeři. Když si lehl, na stropě viděl tváře své ženy a švagrové. Proběděl celou noc. Přišel krutý červenec. Přesně rok od odhalení pravdy. 14. července navštívil sad znovu major Kopecký. Zrezivělá brána byla pootevřená. Prodral se plevelem dovnitř. Uprostřed sadu stál Petr Dvořák jako duch. Na vyhublém těle mu visely pracovní šaty. Tvář zarostlá vousem. Pomalu otočil hlavu. Jeho prázdné oči se setkaly z Kopeckého. Pane majore, jste tady. Dvořák s námahou odložil nůžky. Pane Dvořáku, co se to s vámi stalo? Kopecký si povzdechl. Jak vidíte, jsem živá mrtvola. Dvořák se hořce usmál a pohladil suchý strom. Manželka už je pryč. Šla poprosit Sylvu o odpuštění. Jeho hlas zněl jako skřípění. Kopecký se dál neptal. Rozhlédl se po spustošeném sadu. Mrtvá země bez života. Budete tu takhle žít dál? Nemám kam jít. Tohle je mé vězení i můj hrob. Dvořák se podíval na zem. Kopecký ho mlčky pozoroval. Poctivý sadař, který miloval svou půdu, byl pryč. Zůstala jen prázdná schránka zžíraná vinou. Zákon vás nepotrestal, ale vy jste už žili v pekle, zamumlal Kopecký. Dvořák jako by ho neslyšel, jen hleděl do nebe. Kopecký se s těžkým srdcem otočil. Cítil, že sem už nikdy nepřijde. Když slunce zapadlo, Dvořák se potácel ke kůlně. V zaprášeném rohu stál červený kanistr. Vzal ho a šel do sadu. Otevřel ho. Zavanul silný zápach benzínu. Lil ho na kmen meruňky, pod kterou ležela jeho žena. Jeden strom, druhý. Běhal po sadu jako šílený a poléval všechny stromy. Ukončeme to. Tuhle proklatou půdu i naše hříchy. Třesoucí se rukou vytáhl z kapsy zapalovač. S cvaknutím se objevil malý plamínek. Bez váhání ho přiložil k benzínem nasáklému stromu. Bum. Plameny vyšlehly k nebi. Oheň se jako had plazil po benzínové stopě a pohltil celý sad. Meruňkový sad se změnil v ohnivé moře. Lidé z vesnice viděli plameny a křičeli. Hoří, dům těch vrahů hoří. Zvuk sirén prořízl noc. Hasičská a policejní auta se řítila po úzké cestě. Dvořák stál uprostřed žáru. Plameny mu ozařovaly tvář. Z očí mu tekly slzy. Pane Dvořáku, pojďte ven, je to nebezpečné, křičeli policisté megafonem. Ale Dvořák se nehýbal, jen hleděl na hořící stromy. V plamenech viděl svou ženu a švagrovou, jak mu mávají. Dva policisté s mokrými dekami vběhli do ohně. Chytili Dvořáka a vytáhli ho ven. Jste zatčen pro podezření z trestného činu obecného ohrožení. Zbláznil jste se? Policista mu nasadil pouta. Dvořák se nebránil, jen hleděl na hořící střechu domu. Střecha se s rachotem propadla. Hasiči stříkali vodu, ale oheň živený 20letou bolestí nebylo snadné uhasit. Celou noc sad hořel. Dvořák seděl v policejním autě. Za oknem tančily plameny. Půda, kterou zdědil po rodičích, půda nasáklá krví a slzami, se měnila v popel. V tu chvíli se Dvořákovi rty skroutily v podivném úsměvu. Nebyl to smích ani pláč. Slzy tekly, ale ústa se smála.
Opřel se čelem o studené sklo a vzlikal. Auto nastartovalo. Hořící sad se vzdaloval, až zmizel ve tmě. Následujícího rána se slunce prodralo skrze šedý dým. Ze sadu zbyly jen černé trosky. Ohořelé kmeny meruněk stály jako náhrobky. Z nebe se snášel bílý popel. Kopecký se ráno vrátil. Procházel se po černém, ještě teplém poli. S každým krokem se zvedal prach. Krutá pravda se stala hrstí popela, který rozfoukal vítr. Tajemství pohřbené hluboko v zemi, 20leté utrpení, hřích, který zákon nepotrestal, vše zmizelo v plamenech. Meruňkový sad se tak navždy propadl do historie a ticha. Dlouhých 20 let ležela pravda v chladné zemi, ale nakonec vyšla na světlo. Zákon jim však udělil milost v podobě promlčení. Byli skutečně svobodní? Ne. Čelili vězení horšímu a chladnějšímu než zákon, vězení vlastního svědomí. Pod tíhou viny za smrt sestry, pod tíhou výčitek za neochránění ženy a pod chladnými pohledy sousedů se pomalu hroutili. Meruňkový sad, který se snažili za každou cenu ochránit, i za cenu vraždy, nakonec sami proměnili v popel. Zanechali za sebou mrazivé ponaučení. Hřích lze zakrýt, ale nikdy ho nelze vymazat. Možná jejich skutečný trest nezačal dnem, kdy vypršela promlčecí lhůta, ale už tehdy, v té deštivé noci roku 1995.